Tamhle nahoře je drak, na ty si máme dávat pozor. To, počkej, to je víla, kde vidíš draka? Tamhle nahoře, nad náma. Ukáž, kde? A jo! Takže nás tady, já jsem Excitron a se mnou je tady Nakashi. Čau, čau. A vítáme vás u další epizody čeho? No, Minecraftu 2.0. Přesně tak, RLCraftu nebo Minecraftu 2.0. Dámy a pánové, jak víte, minule jsme se vrátili z výpravy, jestli jste ji neviděli, mrkněte se tady k tomu Hajdalákovi, máte to u něj na kanále a teďka budeme pokračovat, ale ne hnedka další výpravou, ale vydáme se k nám domů. Ježmara, tím ještě nebudu klikat, k nám domů. Ukážem si, že tady máme už nějakou vodu, dělám tady další, aby jsme měli něco právě na tu zmíněnou výpravu. A ukážeme si úžasnou věc, co Nakashi vycraftil. Máme tady nějakou Laser Equipment Forge, ve který si budeme moct dělat lepší věci, ale řekni, co je v tom za problém, Nakashi. Tam je problém ten, že my ještě nemáme vyexpený to, ten building, co na to potřebujeme. Tam je potřeba level 6 a na to ještě nemáme. Takže dneska využijeme toho, že to tady ještě nemáme všechno prozkoumaný a uděláme nějakou výpravu. Právě zatím, aby jsme získali co nejvíc těch expů, aby jsme mohli si vyexpit a vylevlit nějaký tyhle ty zkušenosti. A my jsme se dohodli před začátkem natáčení, že já budu teda dělat to, ten building, děkuji, a to už si nech, já jsem si předtím vzal dvě další, takže čtyři oho, mi stačí, oho, a, ale děkuji. No a ty bys mohl dělat něco jiného. Já vím, já vím, farmaření? Farmaření by sice šlo, ale nám lidi psali, jak u mě, tak u tebe, jak jsem se na to koukal, určitě pište komentáře, že si máme prý, kromě nunčaku teda, udělat štít. Protože štít zatím nemáme a je to věc, kterou si můžete normálně nahodit do druhé ruky, když tam zrovna nemáte torčky a může vám to zachránit život. Minule nás zabil dokonce i ten démon na té výpravě dole u lávy, takže myslím si, že tohle to bude dobrý nápad. Přesně tak a obecně musím fakt poděkovat za ohlasy u mýho posledního videa a obecně u téhle série. Fakt jste tam psali krásné věci, pochvaly a hlavně rady, takže za to velice děkuju, krásný dlouhý zprávy tam byly. A podívej, co mám za meč. Bo, jaký je dlouhý. Já mám zase tuhle tu palici, ale nemůžu ji používat, takže bohužel. Ale věc zadarmo skoro, lidi, jestli vám teda můžu poradit, já ten štít akorát sundám, protože mi chybí ještě jeden level. Vytvořte si tuhle tu halapartnu do začátku, protože koukněte se, jak se kraftí. Hrozně jednoduše, stačí udělat jenom takovouhle hůl z vlastně styku a stringu a z toho si potom už můžete udělat x zbraní, které jdou používat netka na začátku, takže doporučuji rozhodně, má to velký dosah, má to malý cooldown, má to vlastně 9 damage, takže to zatím budeme nosit a tuhle stejně necháme. No a já myslím, že není proč otálet, ale než se vydám na výpravu, tak vám ještě řekneme, že pro vás nakonec epizody máme takový překvápko, zkusíme si něco vyvolat na konci z téhleté summoning stuffy. Takže určitě vydržte do konce videa a hoďte tam alespoň těch 1000 lajků, jako jsme to dali minule, to daj, ne? Přesně tak, no u mýho videa to dokonce dali, já jsem jim nevěřil a oni to dali, takže máte velikou obrovskou pochvalu a třeba to zvládnete i tady. Přesně tak, tak já vám věřím, lidi, že to dáme taky, hoďte tam ten palec nahoru, je to nejmenší, co můžete udělat, klidně si hoďte i odběr, zvoneček, odkaz na Nakashiho dole a na celou sérii a my můžeme jít na to. Hele, víš, kudy jsme minule nešli, tam tudy. No tak běž, já půjdu za tebou. Dobře, já mám dokonce i nějaký jídlo, máme jak to maka mít, tak tam mám ještě nějakou venison, nějakou tu zvěřinu, akorát teda torčky jsem si nevzal, máš nějaký? Mám 4, hele. 4 torčky. Ale to nám lidi taky psali, že se dají vyrábět nějaký glowstoneový torčky, ale já jsem na to koukal na ten recept a budeme na to potřebovat clay, takže až ho seženeme, tak si můžeme udělat torčky, které nezhasnou. Ty, a tak to střílení z luku je tady dobrý. Jo, koukám, no. Jako to je fajn, já jsem si to právě dal do agility nějaký ty bodíky, už minule v tvý epizodě, ale střílel jsem teďka poprvý. Wow, tady je kytiček. Jo a hele, tohle jsme nám taky psali lidi, mimochodem, pojď sem zpátky se podívat. Ano. Že tady ten chuligán, takže není zlej? No on není, ale padá z něj maso. No počkej, to zase jako ne. No a tyhle ty brontosauři, tyhle ty maka, tak ty taky nejsou zlí. Aha, a tak o těchto těch jsem to nevěděl, bacha creeper. Ježišmarie. No aspoň jsem ho odhodil. Dobrý, tak to jsem rád, že vím, to jste fakt hodný, jste nám to řekli. Hele, koukej, co to tady je? Ty bláho, počkej, je tady nějaký poklad. Já jsem chtěl jít vykopat původně ten iron, ale tohle to vypadá daleko lákavěji. Wow. Wow. Nugety, lepka. O, nugetky, výborně. Knížky, manuskripty. Nagi, hele, budem moc do nedru časem, teďka teda ještě ne, samozřejmě. Já našel obsidian. Taky, mám 6, kolik ty? Počkej, tady nějaká krysa. A zdrhá pryč. To byl ten kobold. Hele, když vykopeš ty hromady zlata, tak ti padnou nugety. To je dobrý. Tyjo, tak to si chci dát domů jako dekoraci, takovýhle hromady zlata. Myslíte, že to jde vycraftit nebo silk touchem dát?
To je hustý. Já jsem si říkal, že to je med nebo něco takového. Ne, ale musím to taky sbírat, já tyho blbnu nechávám to tady ležet, pardon lidi. Ale jde to kopat i rukou, to je super na tom. To jo, meč, to si klidně nech, ale kosti vezmu, to se mi stakne. Ten já ještě používat nemůžu, no, bohužel. Knihu vezmu taky, pavučiny tam nechám. Nepotřebujem zatím, i když co se dělá s pavučiny, není z toho nějaká special zbroj? Jo, hele, je... Webhook? Jo, okej, hele, webhook. Budeme jako Spidermani. No tak to můžem zkusit klidně, tak něco vem, prosím tě ty, já ještě vykopu tohle. Mhm. Tak, dobrý. Tam něco ještě bylo, nějaký cár papíru, ty jsi ho nevzal. No tak já ho vezmu, klidně. Počkej, já nevím, co to je, co to bylo? Manuskript. Aha, a nejde z toho něco craftit? Podívám se. A to nejde ještě nosit, to potřebuje Defense 8. To mi taky připomíná, že nám psali lidi, jož už tady hoří les. Počkej, já jenom maličko, i když já nevím, čím to je, snížím ten render distance, pardon, fakt nevím, čím to je, ale maličko to jako schodím dolů. A jo, tady fakt hoří les, to si, aha, tak já už vím, kdo mi to zalagovává. Na něj. Ježišmarja. Tak to je hezký, a tamhle nahoře je drak, na ty si máme dávat pozor. No každopádně nám psali lidi. Počkej, to je víla, kde vidíš draka? Tamhle nahoře, nad náma. Ukáž, kde? A jo! No vagin, to si prý máme dávat ale velký pozor na draky. Tak okej, tak půjdeme rychle radši pryč, protože... A to kobold, a zabijem ho nebo ne? Kobold! Ty jsi rozhodl za nás. Cože? On, ty bláho, on sbírá věci. Co to je to hnědý? Au, co a korn. Je to hnědý? Au. Jo, otázka. Ano, co to tak může být? Jak tady padají ty stromy, ne? Tím ohněm. Ovce, utíkej, zachraň se, nebo budeš. Ale tady je nějaký fialový biom? Ježišmarja. To je jak v těch Ages. Hele, tady dole něco tak je. Tady jsou, tady dolů. Tady jsou chuligáni, já tady s nima bojuju. Tak bojuj, potřebuješ další level. Pomoc! Co pomoc? Ty drony, zachraň mě. Tady, počkej. Kde, kdo? Au, co? Jsem mrtvej, ale počkej. To byl drak? Počkej. Jseš tam? Jo, jsi doma. Ale samozřejmě. Mně se líbí u tohohle z toho meče, nevím, jestli to máš taky na téhle partě, že on má větší dosah. Jo, má to. Já jako dosáhnu dost. A byly tam nějaký takový kostnatý lítající tam byl a pak tam byly ty ohnivý a bylo jich tam hodně. Dobře, tak my to odstřelíme z dálky, akorát tam dojdeme, ať vás nezdržujeme, jo? Za chvilku jsme tu. Teda tam. Hele, tamhle vzadu je nějaký domek, nebo... Máš pravdu, a tamhle dole je nějaká jmenovka, vidíš to? Počkej, kde? Jako, a jo, pod vodou. No, jako někde úplně dole, v zemi. A že by tam, bublinky, že by tam jako žil nějaký boss? No, co to bylo? Já jsem to viděl jsi to taky? Taky jsem to viděl, a se mnou padal nějaký brouk. Tak to nechci, tohleto, tady všude jsou zhulený čanky, to nechceme. Počkej, Nakashi, pojď se mnou, ať nás ten drak nezabije teda ideálně, proto jsme ve vodě. Tamhle tudy, tam byla totiž nějaká zajímavá jeskyně, tamhle tu budovu necháme zatím být, protože to okupuje drak. Jo tak, to okupuje drak tu budovu. No přesně, takže my se okoupeme a budeme to okupovat tamhle dolů do té jeskyně, protože tam bylo nějaký nový orečko, vypadalo jako ohnivý. Okej. Okay. Totiž Fire Ingot, jako to bylo, tyjo, a teď nevím, v jakým to bylo módu. Jo, ale to je dobrý, zkus se ponořit, jak se ti rozmáže na chvilku pohled. To je dobrý. Takovej drobný detail. No zkrátka, mohli bychom si udělat štít, kterým, když někoho praštíš, nebo respektive když na tebe někdo zautočí, tak ho zapálíš. To je taky dobrý. To jo, takže já doufám, že něco takového dostaneme. Pojď sem dolů, tady jdem v bezpečí před drakem. To je tady nějaká prokletá země. To jo. Ježišmarja, já jsem blbec, teď to se takhle nedělá vůbec. Takhle musíte. Jo. Takhle máme styk. Tak. Dobrý, a já udělám torčku. Máš s sebou mečis? Mám, asi. Ježišmarja, já hořím. Tak to prosím tě zapaluj. Tak když už hoříš. Počkej. Mečis, tady je mám. Musím vyhodit kytku. A... V pohodě, já taky vyhodím blbosti, to nemusíme vůbec tahat tohle. Tak, co to je? Jak si to bere? No to víš, že si to beru. High-fisted shard. No bacha, pálí to. No děkuju, že to vím a dokonce to ukazuje vpravo nahoře i nějaký ty, vidíte to ten overlay, jakože jsem spálený. Hele, tady je něco fialovýho. Ale z toho je docela dost XPček, hele, vykopeš jich tak 5 a máš level. Počkej, to chci taky. Tohle... A z těch kamenů bychom mohli udělat nějakou budovu, to vypadá dobře, jako na podlahu. To jo. Ukáž, dá se to i vypálit. Nějaká magická. Víč? Hele, jdou z toho udělat nějaký Umbrium pelety. Možná to budou nějaký zbraně, protože peletky jsou normálně okvětní ty, že jo, lístky, ale těžko říct, jak to bude fungovat. Hele, Umbrium je tady. Pokud půjdeš takhle sem, tady je taková fialová ruda. Můžeš házet tyhle ty krystaly. No dobře, tak jo, když teda s tím ještě něco vykraftíš. A jo, co to je? No to je to Umbrium.
Umbrium? Umbriumbri. Ukáž. A co se z toho dá dělat? Zase nějaký special nástroje? No podívej se, já nevím. Ingot? Hele, hrozně moc XPček. Fakt, když to vypečeš, koukni na to normálně. 99 999 XPček. Což je, a z Umbrium ingotu si můžeš udělat docela nudný nástroje, popravdě, protože meč má jenom etek 6 a to tahala partna má 9. Mm-hmm. Ale jinak dobrý. Aha, to nejde zapálit takhle, škoda. Tak jo, jednu torčku dáme hnedka dolů. Ježišmarja, víš to? Bacha, tady nějaký chuligán. Počkej, já po něm hodím nůž. To je host. Au, on se rozskočil. Bacha za tebou. Dobrý, dávám to. Dobrý, to mě neuhlodají snad. Hlavně, že mi neskáčou na hlavu, jako to dělají tar slimeové. To jo, no. Hele, prosím tě, zapal tu torčku tady. Jo, vidím ji. Tak, a já zase odhodím tyhle blbosti a vykopej tu Umbrium tento nonc, prosím. Dobře, kopu. Firework star, ježišmarja, k čemu tady? To vypadlo podle mě z toho kobolda. Tak já teďka odhodím nějaký lahvičky, protože těch máme, jak vidíte, X, takže to je jedno. Bacha. Co to je? Je tam chuligán. Co chuligán. Dobrý, máme ho. Ježišmarja, na mě to zautačil. Bylo tak. Hele, počkej, já si dám jenom do defense tu level. A dám si ten štít, protože bez něj teda už nikam nejdu, tohle je náročný. Dej si štít, ale tu už tady vyhodil to, flašku. Asi jo, jednu, hele, protože... Pojď sem. Tak to tady pak osviť, no co pojď sem? Tady máš torčky, já je neunesu už. Tak mi dej mečis k tomu. Dobře, tak tady máš mečis. Ukáž. Yes, děkuju Nakaši. Já budu svítit divákům, víš co, no já mám sice to na bright, ale víš jak to je s YouTubem občas. No samozřejmě. YouTube, prostě YouTube, víc nemusíš říkat. Přesně tak, všichni tomu rozumí. My hlavně jdeme na výpravu, protože potřebujeme ty levely, abychom si odemkli nový kraftění, ale tyjo, že tady zároveň objevujeme i nový moby očividně. Ne, Benchyho už známe, zase je tady Benchy. A je menší, kam šel? Benchy. Ha. Dobrý, mám ho a mám další enderperly a oko. Máš oko? Jop, jeho oko. Je tam i další Benchy, hele, a dokonce doly opuštěné. Ježišmarja, počkej, já jsem ti tady teďko vypnul. A, ježišmarja, já jsem solek. Kreju se. Tak. Pozor. Mně se nelíbí, jak ona umí prostupovat s terénem. Jo no. Ha, ty jo, dobře jsi to trefil. Ježiš, co to bylo? Co to je? Co to je tohle stopa, mač? Něco jedovatýho, to nás nezabije úplně určitě. To zabijí, Kájo. To tě nezabije úplně. Jed tě nemůže zabít úplně. To je fakt strašný, co to je za vodluďáka, vidíš ho? Jo, vidím, ale dal jsi to dobře na kaši, jsi dobrý. Ty bláho, to, taky tě to zabilo tak rychle? Jo, hele počkej, nemůžu já tou halapartnou sekat i tohle. Jen tak jako pro zajímavost, soused. Soused? Ahoj sousedé. Prosím, ne, nemůžu. Soused. Sousedé, tak počkej, to by bylo dobré. Já tady dám nějaký dřevo, protože to potřebuji nejmín. Proč mám dvě ty oči, to nevím. To už je tak od přírody. Jo, takhle. To je možné samozřejmě. Kdybys měl nějaký místo v inventáři, tak řekni, jako mě by se hodilo. No právě, že vůbec. Vůbec, tady se to, hele, nejsou to nějaký baťušky, zkus něco vygooglit. No, to vygooglím tady v tom. Ježišmarja, monster spawn, zničit, au! Je tady nějaký baťužek, ale nevím, jak se kraftí, nedá se kraftit, Ha, já nejsem blbej, já nejsem včerejší, koukejte, au, do prčice, jak jim to zničit. Tady se dá vykraftit z kůže, z vlny a ze zlata se dá dělat, takže sbíraj mi kůži. Hehehe, mě nedostanou. Kůži budem sbírat, dobře. Prosím tě, já se jenom vyléčím. Hleď si na chvilku ty. To nakradu. Nakraď to. Pomoc. Já se napiju. Dobře. A vyléčím se. Aha, na to potřebujete Magic 6. Pěkný. To nedám asi. Co? Kolik máš Magic? Já mám 4 Magic. Tak já si tam taky něco dám, protože Magic budeme potřebovat. A tohle to použiju hold až potom a teď se nějak vyléčím. Počkej, já to tady rozsvítím. Osvít to tam. Protože bacha tady na ně. Všude nad náma jsou pavoucí. No, nezabil jsem o teda plně nabitou tou halapartnou, ale očividně je mrtvej, takže asi dobrý. Hele, nějaký jejich oči padají a maso tady je. A redstone. Hele, kdybys chtěl, tak ty oči vem, ale já nevím, jestli je potřebujeme všechny, protože to padá z každý benchy. A to stringy, jo, no. Stringy nepotřebujeme, protože ty nám padají, ty jdou z trávy, že ho získat. Jo. Glowstone máme doma, ne nějaký? Slámy beru, hele, a Umbrium ingoty a Umbrium shovel je tady. O, co je toto? Bandáž, no tak to si použiju. To si použij. Tak to jo. Počkej, ale... Na sebe? Hele, já mám plný inventář, ale docela brutálně. Aha, 5 sekund to musím držet. Počkej, ty brutále. Co říkáte, pane?
Že se musím vyléčit jenom. Tak, jo. Už se bandážuju. Už se zabandážuji. K čemu to je? Co prosím, z tohletoho Scuttler Eye můžeš udělat nějaký blaster? Můžeš střílet. Blaster? No jo, budeš jako Spock. To je bláho, blaster booster. Tak to chceš, to chceš. Dobře, jdeme dál, ale bude se vám to tady muset trošku zvýšit, ten brightness, protože tohle to nejde. Tak tohle to vykopem, za to máme hodně XPček. Bude magie. Tak, výborně, výborně, ty bláho. Bude kuřetý čaroděj. To si piš. Zapálíme, to si piš. Tak počkej, a dáme to do... Ty to dáváš do buildingu, nebo mám já? No, já to dávám do buildingu. Tak jo, tak já si to dám teda do útoku, abych mohl mít lepší zbraně a potom taky do magie. Tak, teď by to chtělo pokračovat dál. Já si tu vodu zatím schovám. Ježišmarja, tak to jsem nechtěl, aby se stalo. Kam pak jsi zmizel, ty? Tady takhle za roh jsem zmizel na kaši, ale nic tady asi není, takže se portnu na tebe. Ty jsi zárožný. Jsem zárožný, o, ty tady těžíš takhle. Těžím, těžím. Děkuji, že jsi mi posvítil. Jo, to já jsem. Já jsem bez těch sirek jako nahej. Je mi to jasný. Já jsem bez těch sirek jako pod mě. No. Tady jsou nějaký šardy, tak to zase vykopu, protože to jsou levely zdarma. Ty bláho, jož už tady toho je. Ty bláho. No tak to je bezva úplně. Pojď si kopnout. A baja, co to je? Nakaši, vidíš to taky, ty životy? Jaký životy? Nevidím. To je nějaký boss asi poblíž. Jo. No, měl by si vzít boty. Tak, jen to vykopeme, dáme si to do magie hnedka. A sakra, je tady tma, něco by nás mohlo zabít, honem rozsvítit. Myslíš, že je fakt něco se spavne a zabije tě to? No jako, může to být jako v Don't Starve, já bych tomu celkem věřil. To jo, v Don't Starve je to až tak jako hodně nebezpečný ve tmě. Tam je to jasná smrt, pokud teda nejseš Willow, tam má myslím ten zapalovač. To jo, to jo. Mi asi nevíde krumpáč na to. Jožišmarja, už je tady zase. Chuligán jako samozřejmě. Prase. Chuligán jako prase? No, tady ten geokámoš. Vapula se jmenuje. Dobře, jestli máš nějaký geokámoše, je to v pořádku na kaši. Geokámoš? Já nesoudím, že jo? Čekne, teď by to chtělo kámen. Aha, a já nemám čím nakopat kámen, portnul by ses na mě. Čupakabra! Mám čukagek, pakabru. Jo, to vím, ale portni se na mě, prosím tě, já potřebuji krumpl. No počkej, já potřebuji, vyhodím kámen a seberu maso, protože to maso nám psali lidi, že je fakt dobrý, to čupakabří. Už nepotřebuju, aha, už seš tady. Tak jo. Jsem tu. Seš tu, tak jo, tak. Co děláš? Ty musíš hnedka přivolat nějakého nepřítele, au. Dobrej, si máme dávat pozor, je, promiň, to jsem tě asi čvachnu. Stane se. Psali nám lidi do komentářů, že když je takhle víc rud pohromadě, tak je tam vysoká šance, že se právě spavne takovýhle nějaký elementál. A to jsi nemohl říct dřív? No jo, ale neřek. Hele, tady máš torčky. Jo, možná nějakou jednu polož. A nebo tak, no. Tak, máš jich dost. Ježíš Mariano, tak to nám stačí. Děkuju, kolego, děkuju. Já mám ještě půl staku, kdybys chtěl těch torček. No a mimochodem, jak se dělají ty sirky, já už si to nepamatuju. Sirky se dělaly z papíru a birče, myslím. Jo, dokle. No tak to si nechám ujít prozatím. Nepotřebujeme dělat rachejtle, radši vezmeme ty styky. Já, ježišmarja, co to... Zabilo mě to. Co to je za blbost? Zabilo mě to, citrone. Co tě zabilo? Zabilo mě to. Ale co? Nevím. Počkej, já chci vzít ty ambre tento, ty jsi mi to ukrát, no tak to ti děkuju. Já jsem to ukrát, já jsem ti pomohl, já ti to ponesu. Ponesu jo, ti takhle. Žlutého prstenu. Tak počkej, tak to já ti pak ještě něco dám. Au. Ne, dobrý, neumřel jsem. Au, teď už vážně. To jsem za to možná mohl trošičku já. Ale bacha na ní, to je ta, co mě zabila. Aha, dobře. To je recidivista, on to opakuje. To je sériový sebevrah. Au. Ano. A to je? Lidi, pardon za to portování, ale to bychom v té epizodě fakt nic neudělali. Vy jste nám to... Někdo sice psali, že to dělat nemáme, ale spousta lidí tam psalo, že úplně v pohodě, protože je jasný, že bychom se v tom nikam nedostali. Ne takhle, my bychom to nemuseli dělat, ale to bychom potom měli tak 4-hodinový prostřihy za to samé, co natočíme s tímhle s tím. Přesně, vy byste viděli úplně stejný video až na to, že my bychom to vždycky museli doběhnout. Tak no. Jo, tady to asi vede dál na kaši možná. Dobře. Tady už jsme teda byli, ale tudy nevím, jestli jsem šel, možná ne, tady jsou totiž slimové. Nabít, hezky, a maličký dáme nožikem. Ty bláho. Nabijem, a sakra, ještě se trefí, co? Tak ještě to jde i spam klikovat. A nedává to blbej damage vůbec. Já už fakt nevím, co mám vyhazovat. Nic si z toho nedělej. Já tady nechám
půl stepu dřív. Cože? Já jsem se zabil sám, lidi, jestli nemáte, jestli neumíte házet nože, tak to nedělejte. Hele, hele, tady v té česce je půl staku dříví, jo, to by se ti mohlo hodit. A jestli... A je tam ten Ambrium ingot, nechceš ho vzít? No já nemám kam ho dát. No to je pěkný. Jo a potřebujeme taky větší defense potom, hele, to já rovnou si nahodím. To si nahoď, protože to já už jsem si nahodil a můžu nosit to brnění právě. Jo, to by mi taky ušetřilo to trochu místa v inventáři. Ty jsi zase tady v té propasti, no ale tam jsme ještě dole nebyli. Já jsem spadnul. Mám skočit? Přežiju to? Přežiješ to a zlomíš si nohy. Jenom jednu. Ježišmarja, když máš háčko, to mimochodem ukáž lidem. A jo. Tak ti to ukáže, co jednotlivý tvoje části těla mají nebo nemají. To je dobrý, tak jsem v pohodě, tak jsem si se zlomil. Zakroucenej čout. Zakroucenej čout. Lidi, nedívte se, že nezbíráme ty normální orečka. My jakoby se proto můžeme potom vrátit jednak. To není tak zajímavý. A druhak z toho je málo XPček. Je to taky. Aha, a tady to pokračuje. Hele, tady je zase ten Ambrium, tento nonce. A Bridgeová. Ježišmarja, divný Enderman! Kiklo! Co? Co to sakra bylo? Nepaseš. Pardon, ale... Co to? Aha, taky jsem ho potkal. A, co nejde zabít? No to je ten zatočený bábul, tento bábul. Dobrý. Co z něj padlo? Nevím. Nic? Já jsem viděl, že z něj něco droplo, tak asi ne? No, podle mě to sebral. Protože já nemám místo v inventáři. Asi to nevidím, možná sticky? Já nevím. Nevím. Jdem dál, protože tady je Ambrium, to zase můžeš vzít. Hele, beru zlato. Tento další, tenhle, je to další, koukejte na ně, jak tady stojí. Není to pocestný. Ale nemůže, pryč! Ježišmarja, nakaži, co to je? Co? Zase čupakabra. No tak tu zabij, bereme maso, to je prej fakt dobrý. Ochutnáme. To víš. Tak, doufám, že máte něco dobrýho k snědku a já to jdu ochutnat. Jo. A sakra, něco zeleného. Ježišmarja, tam je nějaký light vramon. Krysák. A, pomoc. Dobrý. Jdu po něm. Nějaký magický slime mi tady padl. Prosím tě, pojď ke mně a jestli můžeš, tak to tady vezmi, s tou budou dobrý XPčka. Jo, vydrž, mě tady zabijí nějaká krysa. V pohodě, já se tím vylepším tu magii ještě na osmičku tak zhruba. Dobrý. Já to nebudu sbírat a pak to již tak pobereš, když se ti bude chtít. No, ty děláš jako dvě. Ale na tohle to máš, na tyhle orečka, teď to sbíráš ty. Dobře. Tak si to prosím jenom vezmi ty orečka, ať to tady nenecháme. Beru. Pak budeme celý fialový. Oh, tady je. Skrytá čepel. Skrytá čepel? No, spíš skrytá ruda. Ruda z Ostravy? Ano. Ne, proč já mám takovou smůlu? Který není z Ostravy ve skutečnosti, dobře, tak počkej, já tady zase vapula na mě vyskočil. Tak to netěješ tolik, no. Počkej, ale něco jsem z ní dostal. Lapis co? A krystal shard. To se nám k něčem hodí, není to na hůlku? No, já nevím. Počkejte, já to tady jenom rozsvítím lidi. Potřebuji, mi dojdou. Potřebuji, abys něco sebral. A nemůžeš to teď ještě vzít a jenom sám mě portnout a hodit mi to? Ne. Dobře, tak já to si tady asi dám teda waypoint, no nedám, to je blbost. No hele, to je dobrý oslý můstek, protože jak nám lidi psali, že si máme vytvořit ten atlas, tak tam se prej dají dělat ty waypointy. Tak to je dobré. Lidi, dost často máte nějakou věc, co by se vám hodila a nemáte ji u sebe, to znáte, nenosíme baťušky zatím. Hele, ale když už je řeč o baťušku, tak ten se dá vycraftit, to už jsem ti říkal, ale nevím, jestli jsi to zaznamenal. Jo, zaznamenal, dokonce to je i tady v záznamu, v tomhletom videu, ale nevím, jestli máme dost kůže teďka, já bych to viděl, že to uděláme až na další výpravu. No to jako taky by to šlo. Tyjo, tamhle je nějaký magický slime, neviditelný, vidíte ho. Už je mrtvej, tak ten nebyl moc magický. To je krásná otázka, když je neviditelný, jestli ho vidí. To je ono. Tak teďka mám poison na 38 sekund, nevím, co s tím mám dělat. No, přežij. No super, bába. Cože bába? To se mi mstí, to je moje bejvalá stý z mrtvý planety. Ježiš Maria. No to je pěkný teda. Ne. Tak jo, Nakaši, už jsem tady potřeba s něčím pomoct. No jo, tamhle je zrovna ten zatočený blázinec zase. No jenom, že on nejde trefit tím, bohužel. Víš čím? Čím? Šípem. Šípem? Nejde? Oh. Nejde no, on to normálně odrazí. Teda, to jsou chuligáni. Hele, tady zase Ambrium, lidi v tom biomu jsme vůbec nebyli, to je pický, napiš tam, co z toho všechno dá dělat. Ty blaho, tady je spousta lapisů, to budem potřebovat. Nějaký enchanty nebo něco takového. Můžeš ho vzít? Určitě, jestli ho vidíš někde tady ještě lapis. Tady je. Jo, tak to vezmu, to se mi stakne. Tak se nestakne. A z toho můžeš udělat special match? Čeho? A taky nějakou
Břitvu, to se budu moc oholit, břitvou se holím. No vidíš. A healing pad. No normálně, z Ambryomingo tu to máme, Crack, Defilite, Stone, tento non, co to máme, Blackheart a Scarlet nemáme. Nemáš Scarlet, to je takový červený drahokam. Červený... nemám. Ale já jsem ho tam možná potkal, akorát mi nešel vykopat, tak tam se pak můžeme vrátit klidně. No jde. Tyjo, tak to je dobré toto, ale já bych možná kousek pokračoval, ale jdem to střihnul, jestli něco najdem. Dobrá, dobrá. Já jsem kopal teda dál, tam kde jsme to vlastně střihli, ale nebylo tam nic, jako co by stálo za řeč, takže radši jsme se zastavili, že si uděláme zbroj, to je asi docela dobrý nápad. Ano. Tak. Jako těch smrtí je dost, ale na druhou stranu tohle je dost těžký modpack, někdo nám dokonce psal, ať si to dáme na hardcore, když už to má být hardcore, ale to... jako by končila ta série prvním dílem, takže to asi nechcete, hádám. Jinak jako, OK, proč ne, bylo by to fair, když už se dá hardcore, umřete, konec série, ale to by asi nikdo nechtěl. A někdo zase říkal, ať si tam dáme i set home, ať to máme lehčí, tak zase to asi není potřeba, my to nějak zvládneme. Jo, ty co to máš na hlavě? Skeleton lepku jsem našel. Hele, tady máš sirky, máš ještě, co to je tohleto, co to tady máš za divný čoudy? Nevím, něco mě tady napadá, je to neviditelný. Co ti to napadá? Mě to napadá, a co? Mě to sebralo zbraň? Ne. Utíkej. Dobře, radši zdrháme, nevím kudy, ale zdrháme. Myslím, že tudy. Jo, pochválen, buď můj orientační smysl. Pojď za mnou, sem dáme tu pec. Já našel další čupakabru. Super, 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 ne, super, ale pojď sem a tady dej prosím tě tu pec. No, tohle to máme, já bych si nejradši udělal meč, ale nevím, co ani potřebuješ. Etek 8, to asi nemám, co? Ježiš, ono to jde za mnou, ale... Já se kouknu, portni se, hele, já se portnu, jsem. Dobrý, jsem tu. Super, já si odemknu další magii, prosím tě, pec. A dej tam to Ambrium, tento nonc. Já jsem to nechal doma. Aha, tak vykopeme tady další, to nevá. Počkej, já tady akorát dám nějaký kameny takhle. Dej tam kamení. Jo, já jsem celek! Zase Gagua máš? Jo. No jo, no. No počkej, ale pomoc! No to zvládneš. Já nevím, střílím sám. No to víš, že jo, to víš, že to zvládnu. Víš, jak jsi to zvládnul. Nejlíp. Tak. Kde je? Ahoj, ahoj Nakashi. Kde jsme byli, prosím tě, kudy jsi šel? Jo, tady. Tady, tak. Hele, ale super. Z toho padají taky Rudy, to je pěkný. Rudy Giuliani. Rudy Giuliani, bývalý starosta New Yorku. Tak, tak, tak. Tohle by mohlo fungovat. Já jsem Rudy Giuliani a dělejte, co vám poroučím. Tak a ještě nám to tady hezky svítí, když to nechávám vypěkat, to je dobrý. Aha, to je dobré, ale z toho by teda měla jít udělat zbroj a dokonce bys to měla jít udělat i zbraň, tak to já bych klidně dneska zkusil, ať máme ještě něco nového, co bys na to řekl? Já bych na to řekl. Ty bys na to řekl? Já bych na to něco řekl, ale to víš co. Jo a ten blaster. Block of Umbrium, to bychom mohli udělat. Víte co lidi, tak ať to není tak zlouhavý, tak my to ještě vypečeme. Uděláme ten blaster, uděláme nějakou zbraň, případně i brnění, když teda nám to na to dá. A potom půjdeme domů a zkusíme tam tu summoning wand něco vyvolat. Dobře, Nakashi? Tak to bude vypečený teda. No rozhodnopádně, hoďte tam ten like a za chvilku jsme tu. Lidi, už bychom na to měli mít dost ambria teďka, je mi tady teda hrozný horko, to je trošku problém, ale to chápu, když stojím mezi pecí a lávou. Tak. Teďka, pokud se pamatuju, tak to bylo nějak takhle a měli bychom mít blaster. Přečetl jsem si zatím, že to střílí tohleto Blast and Fruit, který si ale můžeme vypěstovat, když najdeme to semínko, což by mohlo být fajn, protože bychom tím pádem měli neomezenou munice. Koukněte se, jak to vypadá. Docela dobrý. Bohužel to nemá žádnou texturu special, vypadá to, jak kdybych měl nějakou hůl malou, no ale to nevadí. Ale co si můžeme ještě udělat, tak je určitě meč. A přemýšlím, co ještě, protože tohleto brnění už můžu pokud vím i nosit. Hele, z toho jsou i nuggetky, jinak co děláš s tím ty? Já jsem teďko doma a vypejkám to Umbrium, co si po mně potřeboval, chtěl. 13 armoru, to si děláš srandu normálně, to je nad... Normálně helma dává 13 armoru z Umbria. To dobrý. Nebo já nevím, jestli to je hodně, protože z toho je jedno to brněníčko vlevo dole, ale mohlo by to být fajn. Ale vypadá to dobře. Zní to dobře. Vypadá to dobře. Toto vyhodím, to je zbytečný tady sebou tahat. Glowstone, redstone to si nechám. Uděláme si ještě meč určitě. I když počkejte, tam šlo dělat ještě něco. Ještě něco, nevím jestli zbraně, ale minimálně všimněte si, že tady je prsten Scarlet Ring, který regeneruje životy pomalu, což je bezva. A já si myslím, že ty rudý krystaly jsem tam fakt viděl, takže ty bych mohl nazbírat, pokud to byly oni. A mohli bychom na to zase příště mrknout. No tak jo, to by bylo, to by bylo bezva, to by bylo bezva.
Dobře, ale teďka vážně, uděláme si ještě ten meč. Tak. Ježišmarja, no to nevím, co bych udělal. Wooden rod? O, co to může? A, můžeme craftit pomocí toho, tak to je dobré. To je dobré toto, ale nevím, jestli budu moci nosit, toto taky máme doma. Jestli budu vůbec moci nosit ten meč, můžu to používat. Etek 4, tak na to mám, dobrý. Do magie už jsem si bodík dával. Já bych si možná ten etek ještě zlepšil, protože budeme chtít ještě lepší zbraně. Vezmeme si ty fire shardy sebou. Jeden tady klidně nechám, to je v pohodě. A portnu se na tebe, jestli můžu. Jo, jo, určitě můžeš. Jo, tak jo, já jsem byl tak normálně jsme doma. Těch pecí a bylo mi hrozný vedro. Až jsem se úplně jako přehřál. No jo, to je hned tohleto. Hele, tak já jenom odhodím pár blbostí a vezmu si tu summoning stuff, na kterou jsem celou dobu expil tu manu. A dámy a pánové, jestli jste vydrželi do této části videa, tak teďka něco uvidíte. Ono se totiž někde dá nastavit v bestiáři, co summonuješ, nevíš, kde to bylo? Blaho. Bestiář ten byl na Bčku. Byl jako... A kde to bylo? Pec, ne summoning, tady. Já fakt hořím. Je hrozný vedro. Tak ne to, nevedru, ježi, co to je, smrt? Reaper. Dobře, dáme si assist, nám pomáhat normál a snad v pohodě, uvidíme, jestli na to máme. Ty, ale bylo by to dobrý, kdyby jsme mohli mít pomocníky takhle. Oh. Wow, já jsem fakt vyvolal smrťáka. Cože? No opravdu normálně a máme tady ještě spoustu dalších věcí na vyvolání. Já se tady teďko chladím ve vodě, pojď za mnou. Můžu jich mít víc? Wow, já jsem vyvolal 12, cože, 5 na, no tak to si jáš srandu, hele, tak tohle je epický, jdu se podívat na tebe. Já, jo. Čau. Kde je máš ty chuligány? Pojď za mnou, já ti to ukážu. Jdu za tebou, ježišmarja, ty jsou ale ošklivý. No to jo, ale jsou naši, pomáhají nám, Mexitrans. No to jsou všechno kámoši, hele, jak mě objímají normálně, kamenné oběti. Ty, jak jsi udělal tu hulku? No, hele, tady jednu máš, klidně se na to mrkni a zkus si taky něco vyvolat. Myslím, že tam byl i ten kobold a kraftí se úplně levně. Když není, či nám to prosím geomachu. Geomach až je bez toho. To je přesně on. Tak, iron dáme vypít, půlku sem. A já bych ještě udělal tyho armor možná, jestli seš pro. Tak udělej armor, já jsem to tam nechával vypéct docela dost. Hele, počkej, ty už máš kalhoty. Mám kalhoty, mám boty. Jo. Takhle, dáme ještě druhý. Jo tak, oni ty boty zahřívají. Proto mě je hrozný vedro. Aha, jak je to z tohle toho materiálu, tak to prostě asi dělá. Jo no, oni mají na sobě warming. Počkej, kde seš ty? Tady jsem, za tebou. Jo, tak tady máš ještě zbytek brnění, kdyby ti bylo horko, tak to nenos. Děkuji. Ještě helmu, viď? Ještě helmu, přilbu. Hele, to je docela dost armoru oproti tomu, kolik jsme měli na začátku, to se mi líbí. To rozhodně. Počkej, já jdu dál od pecí a schválně, jestli teda to vůbec přežiju takhle. A dáme si víc bodíků do defense, protože jestli jsem viděl dobře, ještě mi chybí teda kousek jednoho levelu, tak tam byly nějaký pokročilý štíty, které by mohly fungovat ještě líp teda. Hlavně tyhle cty, jo. A tyhle cty všechny. Bezvadný. Hele, máš ten building vylepšený, vylepšoval jsi to? Ano, ano, mám. Tak zkusíme ještě plácnout tuhletu forge. No a nenecháme to až na příště, ať se máš zase lidi na co těšit, protože... No jo, ale tak já jenom nakouknu, my nebudeme ukazovat, co se dá všechno dělat, ale někam jde. Dobře, já jdám takhle sem a pojď se podívat. Já nemůžu kliknout. Ty to nemůžeš? Ne. No tak já můžu, no tak to se budete... Takže to znamená, že to musíte vidět až v příští epizodě u Nakažiho, nedá se teda nic dělat. No dobře, tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že pro tuto epizodu by to stačilo, máme nahraných nějakých 43 minut, trošku se to snad prostříhá. Adame, děkuju za pomoc, mějte se zatím pěkně, nezapomeňte hodit palec nahoru a pokud se vám ta série líbí, určitě ji sdílejte i někomu, mohlo by to být epické. Přesně tak. Kdyby náhodou vás to třeba nebavilo, tak toho bude mi ten pár dílů. Ale zatím super podpora, takže pokračujte v tom. Uvidíme se zase příště u Nakašiho a zatím čau. Budu se na vás těšit. Čau.